Opakování úsečka, měření, rýsování a porovnávání úseček. Cvičení dvě. Přečteme si zadání. Převeďte. Tak budu převádět. 40 mm se rovná na centimetry. No to si musím něco zopakovat. 10 mm vím, že to se rovná jednomu centimetru. Takže 40 mm, 4 cm. Tak.

9 mm. 39 mm rovná se 3 cm 9 mm. 4 cm 8 mm rovná se. Takže 4 cm to je 40, k tomu ještě 8, 48 mm. Tohle vypadá zase podobně, takže se nahlédneme trochu do C. 50 cm rovná se kolik decimetrů. Znova něco musím zopakovat. 10 cm rovná se 1 decimetr. Takže 10 cm, 1 decimetr, 50 cm, 5 decimetrů. A obráceně 80 decim, decimetrů 80 cm. Tak a tohleto se, to je něco podobného. Jdeme si to ještě vyzkoušet někam jinam, a to je sem do tohohle. Toho interaktivního cvičení. Takže budeme vybírat slunečnice, kde je převod, ten správný. 6 decimetrů. Tak, mám k tomu tohle, anebo tohle. 6 decimetrů, 1 decimetr na centimetry. Jo, 10, takže 6, 60. 3 centimetry, na co bych to mohl převést? Tady jsou nějaké 3 decimetry, to je nesmysl

90 mm to byla nesmysl. Tady, 9 decimetrů. 8 cm, 3 mm. Čili na co to převedu? Na, na centimetry nebo na milimetry? Na milimetry. Tak, ale nejsem si úplně jistý. Řešení. Tak tady na té straně mám to dobře. Tady na té straně to mám také dobře. Takže jestli budete chtít a máte interaktivní tabuli k naší učebnici, tak pokračujte dále, jestli ne, tak si udělejte druhé cvičení a zdokonalte se v převádění mezi jednotkami, čili v našem případě mezi milimetry, centimetry a decimetry.